tak tu máme jeden krásný vyprodaný koncert Dire Straits v Brně. Současné seskupení Dire Straits s přídomkem Experience nyní navštívilo po letech i Brno. Vyprodaná hala Zoner Bobby Hall zažila opravdu neopakovatelný zážitek, a to za účasti několika původních členů. Buďte si jistí, že předvedli dokonalou show. Na pódiu excelovali držitelé cen Grammy, jako saxofonista Chris White, kytarista Terence Rice, na bicí Chris Whitten nebo klávesista Simon Carter. Pořádající agentura Moravia to koncert se za výběr svých koní opravdu nemusí stydět. A kdo z vás nepřišel, má opravdu čeho litovat. Tak třeba příště v Bobíku na další povedené akci.